Přestaňte mi posílat hororový obrázky, vole. Co jsem vám řekl, tak tohle, kámo, hochu. Tak jo, jdeme se podívat, co jste nám nachystali na našem Redditu, ty vole. Když někdo po sedmé něco vysvětlil, ty pořád nechápeš, že doufáš, že ti odpustí za to, jaký jsi dement. Kámo, ten pes se dívá nejvíc hezky. Úplně miluju takový ty lidi, co dělají nejvíc, úplně miluju, když mi někdo chce vysvětlit cestu. Víš co, dřív jsem třeba neměl řidičák a někdo přišel a říká, hele, nebo jako ten chytrý. Hele, znáš to tam, ne? Ty vole, jak jdeš, tak tam je ta křižovatka vpravo, ne? Za Třebíčí. No a tam zatočíš, že ty stojíš, jasný, vole, no. No tak tam zatočí, tam jako i kopec, ne? A ty jasný, vole, vůbec nevíš, co říká, vole. No a tam zatočíš, a tam je taková pláň, víš, ne? Říkám, jasný, no ty vole, to kurva na té pláni, ty jasný. O čem to kurva mluví? No, tak tam jsem zatočil a tam je taková vesnice malá, vole, já nevím, jak se jmenuje, a znášu, jasný, já znám, ty vole. Každý jsme takhle párkrát reagovali, myslím, na to, aby jsme to zkrátili, ten rozhovor, protože, vole, já si vím, vole, drž hubu do piče, běž už do dalšího tématu, ty vole, už mě to nezajímá, vole, rozumíš, takže takhle jsem hodně krát kejval na něco, že vím, a radši jsem držel hubu. Dneska jsme byli v obchodě a paní něco na mě. Já říkám, zaplatím kartou. A ona, jo, kartou, vyplatíte kartou. Já říkám, no, a ona, já taky kartu, ale nevalí. Já říkám, jo, jasný. No, takže já tam mám peníze a já to nepoužívám. Říkám, jo, říkám, a Jani, jo, říkám, není, vole, co říkám, no, nevím, říkám, dobrý, na skle, říkám, jo, ty víš, jo, dobrý, vole, víš co, něco mi prostě potřebovala říct, já jsem absolutně nevěděl, co mi říká, takže kdyby mi říkala, jste píča, pane, tak já, jo, dobrý, vole, jste tlustý jako prase, no, jo, jasný, takže prostě paní, vole, nám potřebovala strašně něco říct, ale jakoby já jsem to vůbec nerozuměl, já říkám, platím kartou, a ona, jo, kartou, tam mám taky kartu, ale neplatit. Říkám, jo. Tak jsem to radši jebal, že jsme opíče. A paní nám to chtěla vysvětlit. Usmívá se strašně příjemná, ale absolutně jsem nevěděl, co to do mě zavalila, vole, tak jsem mi kejvil, jakože jo. Dost pohoné, chleba ve vájuš. Ukáž, chleba ve vájuš. Dobrej chleba ve vájuš. Ty vole, cením zeleninu, bráško. Juicíček, i když není potřeba, tady ten salát tam, rozumíš, tak si to tam dal. Cením řetkev jak piča, oceňuju. A do píči, kurva, fix, tady je někdo hovat. No, tady někdo, vole, vzal celý chleba, hochu. Má tam kečupík, má tam rajčátko, má tam půreček nebo jarní cibulečku, do pohody, aj tvrdý sýr. Já bych si tam tvrdý sýr nedal osobně, i když mám rád tvrdý sýr, rozpečený sýr, tak jako na chleba ve vájuš, jako mě to nesedí, jo, protože bych tam dal hořčicu. A dobrý, vole, dobrý, ty hajzle zasraný. Hele, já nemám rád, jako ochutnal bych. Neříkám, že bych nevokoštoval, jo. A jako ochutnal bych. Nějaký drobil fakt u těch chvíli před koncem natáčení přitávaný něčím na obloze. Vypadá to dost real. To právě nevypadá moc real, no. A do hajzlu. Chupka 8 si to umí vychutnat, vole. Pěkně kyselý okurčič, ochu. Ej, ten to nevymyslel vůbec špatně, vole. Ještě dát do jedné mističky hořčicu a mohl by si... Holy fucking shit. Kdyby se ti s tím chtělo jebat, tak na party by se dali udělat úplně luxusní, jakoby chleba ve váju prsty. Hranolky chleba ve váju. Ne hranolky, ale představ si, ty talíře máme taky v Třebíči, máma, kámo, největší old school. Teď jsem si na to vzpomněl. Myslím si, že má trošku zlatý kraje, jednou jsem ho dal do mikrovlnky. Dost bouřka, kámo, dost bouřka. Ale jo, nejvíc klasa máma je má v Třebíči, používám je od malá, prostě od té doby, co si pamatuju. Tady ty, no hele, šli by ty chleby udělat jako na malý proužky, rozumíš mi, ne? Jakože, víš co, já ti namaluju to. Já vám namaluju můj nápad. Tak, chleba je váju. Máš chleba ve vájuš, rozumíš? Máš chleba ve vájuš, kokot? Chleba ve vájuš? A teď my bychom z chleba ve vájuš udělali tohle. Nakrájel bys si to a pak bys to teprve obalil. Takhle ho nakrájel. Rozumíš? Jako prostě na takový prsty. Takže bys neměl chleba jako takhle, ale měl bys prostě takovýhle prsty. A ty bys obalil, jako takový hranolky, rozumíš, co myslím? Takový hranolky prostě jenom obalený prostě
A mohl bys to dát do misky, dát vedle hořčicu i cíbu a normálně na párty. Rozumíš, víš co myslím? Ne naopak, kratší. Klidně i naopak, abys měl delší, ale radši bych udělal kratší. A pak bys vedle dal misku s hořčicou, vedle s cíbou, s okůrkou a mohl bys na párty přijít, vzít si ten kousek, víš co, nemusel bys celý chleba. A vzal bys si ten kousek, namočil do hořčice, kousl cíbu, okůrku, dal pivko. Měl bys masný prst, ale jenom prst, ne celou ruku, víš co, jenom prst bys si takhle otřel do ubrousku, easy. Kámo. A nebo to můžeš osmažit a nakrájet. A to by nebylo ono, protože by to po bokách nebylo, vole, vájo, rozumíš? Po bokách bys neměl vájo. Takže to musíš prvně zavalit a pak to obalit a pak to zasmažit, abys to zavalil. Píčo. Ten překlad, Slováci mají jinou party, ukáž. Large food container, jasný. Kontajner na party. Piknikové dózy. Aha, piknikové dózy. Kontajner na party. Dvě nádoby, které je možné spolu spojit, možnost použít aj samostatný. Obsah nevytéká vďaka patentovaným uzáverom. Výbar je tajná odkapávacia mriežka s držadlami, vhodné do mrazničky, kokot. Jo, jo, Slováci tomu napálej řádnej randál. Pokus o Jokera, co ty na to? Doufám, že budu ve videu, moc rád tě sleduju. Hele, ono to není špatný. Kdybys, brácho, měl ostřejší make-up, rozmazanější, ne takhle legit úplně, kdybys nečuměl do toho monitoru a pustil skladbu do videa, třeba to neumíš, ale dát přímo skladbu do videa, aby hrála jenom ta skladba a uměl, ten tanec, vole, neumíš špatně, vole. Ten tanec neumíš špatně, myslím si, že když to budeš skillit, tak ten tanec budeš umět, jako. Víš, že bys koukal do kamery, měl jsi to naučený a když učitelka někde pryč, chleba ve váju, sup fetival. Tak kde jsou ty samé děcka z základky? Kurva. Snad se vám líbí, zkoušel se vám budu, snad se snad cení, ne? Cení, bráško, tady vypadá, že mám jednu úplně špekatou bradu a ne 16, děkuju. Tohle je super, no. To je krásný, kámo. To je menší edit našeho kometa Vájo chleb, snad budeš dostat, kámo, ty vole, ej, představte si, že by dopadlo na planetu Zemi velký asteroid ve tvaru chleba ve váju a veškerý kousky by se rozpadly po celý planetě a mohli bychom jíst chleba ve váju. Já do piče. Není to tak geniální, jak jsem myslel. Jak ti jde inženýrská škola? Já. Tak, ale kam bys to hovno vysral, rozumíš? To nebudu rozjíždět do detailu, jo? Ale to bych chtělo až potom. Ježiš, to by ti to hovno, what the fuck, to je pičovina úplná, to je úplně pičovina, to by si furt šlapal a natřelo by ti to hovno na koule a tady by se, vole, naváloval hajzl papír od hovna. Sedneš bokem, no to není, ani kdyby jsi to valil nahoru, tak ti to natře hovna na záda, rozumíš, kdyby jsi furt šlapal, to je přece pičovina. Nebo tady po zádech by se ti navaloval toaleťák s hovnama, tomu moc ta inženýrská škola nejde do hajzlu. Jenom jsem zkoušel jít na ničem grafika. To je hrozný gamesník, ty vole. Fety švarce pilou. Edam. Koronavirus může být zabít alkoholem. Slav countries. You have no power here. Jo, no. A jako, ty vole, hele, jako to neříkejte, pičo, nebo začne každý chlastat. Jsem trošku nemocný, ale to si zasloužím. Dobrou chuťka, Jukáš Fizolemane. Ty vole, dobře docela chlebík. Dal bych víc vája, ty jsi ho dělal v nějakým grillu, kámo, podle tady těch čár. Ty jsi ho dělal v nějakým grillu. A nevypadá to špatně, celátek. Vypadá to doma jako dietní verze, bráško. To vypadá jako dietní verze chleba ve váju. Dokonce z toho nemám špatný pocit. Vypadá to fakt jako appetizing. Já si fakt nechápu mýmy, já nechápu mýmy, no. Já to nechápu. Jakože vokous, jakože mám vousy. A jo, možná jo, ty jakože jsem se, jo, takhle.
ty čuráku, už to chápu. Kurva, mě to někdy trvá, ty vole. Ach, tady ty věci. Ale vidíš, taky jste to nechápali, ty vole. Alien a Spider-Man fety. No jo, ten Alien je mě pojď. Ten Spidey má hodně přísný nanovlákno. Ej, tohle je nejlepší hořčica, ať chceš nebo ne. Kámo, měl jsem hořčice. Tyhle, měl jsem hořčice v tý... Prostě to je jedno, tohle je nejlepší hořčice, kámo. Prostě to je nejlepší hořčica. Můžeš mít, někdo má rád třeba, kde jsou jako fakt hořčičný semínka, takový komba. Tadle, jak krémská, tak plnotučná, je nejlepší hořčica, kámo. Jakože, musíš dávat bacha, abys to v kabeli nerozmrdal, prodávají aj ve skle, myslím. Ale já na tuhle hořčicu nedám dopustit. A pičo, i když bych jednou měl za pár let 100 milionů dolarů, tak si stejně koupím hořčicu malva prostě se špekáčkem do lesa, úplně největší poctivost dochu, co si můžeš dát. A dionská, někomu chutná, francouzská, já mám rád prostě klasickou plnotučnou, ale myslím si, že ta francouzská je špatná a krémskou si taky klidně dám. Dělal jsem to sám a je mi 11. Hezký to máš, chlape, hezký to máš, pěknej jo, levo kurec, nemluv prostě jo, bráško. Pěkný okurec, akorát bych na sebe nedával hořčicu, krémskou a kečup, ale pokud, ale jako nemusí špatný, tyhle, možná jsem to dělal. Hej, když jsem si dával vždycky párek, tak jsem si tam dal plnotučnou, krémskou, kečup a křen třeba. A stejně to takhle zavalíš do sebe, takže nemusí být špatný, nemusí být špatný, nemusí být špatný. Jasný, no. Mami, můžeme si koupit? Máma, ne, máme doma. Doma. No. Tak tohle ne, kámo, tohle ne. Přestaňte mi posílat hororový obrázky, vole. Co jsem vám řekl, tak tohle, kámo, hochu. Tak na tohle, kdybych si sedl, tak se rozpláznu vozem, hochu, jak velrybář, ty vole. Ale podle mě tohle by fakt, jak to... Tohle by fakt neudrželo ani jako normálně vážícího člověka, jako jo. I kdyby tohle drželo, jo, tady, tak prostě bych na to nesel. Tady ten rozjezd hochu. Bych se bála i já, no já si myslím, že jako každý, kdo má tak nad 50, to vole, na to byste mohl sednout ani 30 kilovej, si myslím. Synice hrá písničku, když pojedeš autem. To nic nedělá. Ty vole, my v Česku nejsme schopni udělat ani tu silnici na tož, aby hrála hudbu, jebe vám! Ještě tady vymýšlet, jak to tam dávat, aby to hrálo muziku při jaký rychlosti? No do prdele, lidi, vám mrská v palici? My budeme rádi, když budeme mít dálnice bez hudby, ty vole! Aspoň, že to pojede, ty vole! Ježíšmarja! Jo, dejte nám dálnici, která jede! Češi, my nepotřebujeme tohle! Věděli jste, že že jizva Harryho Pottera není jakože blesk, ale je to jakoby kresba, jakoby jak zavalit Avada Kedavra. To jsem třeba nikdy neviděl. Není to na hand movement, jako jak se kástí Avada Kedavra. Víš co? Perkele. Hey, buddy. Chudák, ty vole. Chudák, vole. A mohl sprdět, škoda, že neznal to originální video, měl zařvat perkele. Měl prostě zařvat perkele, to je fičí. Chudák, ty vole, jak se zdekoval. Tasty. Ty čo, od čeho máš, kurva, tu lžičku, ty vole. Tam, jo, čočička, no to už jsem si říkal, že to je asi čočka. Kámo, musíme hoši všichni, ale... Jako ocenit ten luxusně zapráskanej hochu páreček. Jakože takovýho ježečka.
tady si někdo dal záležet. Ten, koukněte na detail toho párečku, jakože... Veme si tuto chvíli na ocenění toho luxusně úplně nakrájeného párku, jako. Vole, ty. Fety, ty jsem měl halus. Cože? What the fuck? Kámo. Kam si tak to nebude zas tak hustý, ale jakože what? Dost hustý. Oši, pojďme společně hvězdnou bránou do nějakého portálu. Cože? Tak to, och, počkej. Prdele, máte doma někdo takový koš? To nemůžu otestovat, to nemám, ochu, takovýhle. To je kokot. Dobře ty, kámo. Někdy se vám fakt něco povede, vole. Furt bokem, ty zmetku za strany. A kdybyste to pochopili, tak já musím do některých dveří jít bokem, vole. Ty jseš idiot. To je geniální. Žefe, to je naprosto geniální. Ty jseš debil. Dobře, kámo. K sobě, když jdeš z úřadu domů. K sobě. No, to je docela lux. Protože se tam nevejde náhodou, to je jakože five head jak prase, jakože 200 IQ. Víš co, tam by se to nevešlo na ten kousek. Možná ne, no, nevešlo. Jako, museli by to... Tak to tam prásknul takhle, easy.